Takže ahoj všichni. Pozdravíš taky. Ahoj. Celý nadšenej. Konečně si Tomáš pořídil stolní počítač, tyjo, na kterým budeme moc hrát. Něco jiného než 1.6. Jako já, co jsem hrál, já bych si to vůbec nedával u tebe, jak jsem hrál na tom noťasu. Máš nějakých 30 frameů, že jo? Plus to citlivost, takže konečně budem rektit v CSkách. Rovněž a pak jdu pro vás. Konečně budem rektit. A možná se dostaneme ze Silver 2. Já jsem si koupil ještě grafárnu, takže teď proto jedem do CZCčka a půjdem stavět, že jo. A myslím, že to bude zase zajímavý, protože jsme naprosto vypatlaný. To doufám, že to neposeru. Tebe poseru! Tady to je CZC. Jo, to je jak reklama na CZCčko, zase další. Wow, it's here. We're here. Ten beďák, ty vole. I'm ugly. I'm fuck ugly. To je... Od pondělí do pátku. Joj, kurva, komp nepočká. It's here. Are you happy? Děláš si prdel. Děláš si ze mě prdel. To je jenom case, prosím tě. Tohle už tam neházej, prosím tě. Tě zabiju. Já jsem se ale taky zhrozil na chvíli, co děláš, ty. Tak a teď přijde ta náročnější část. Si Vojta nechal ten pohled. Nejdřív vyměníme teda tu GTX 960 za mý 560, kterou pak dáme tady Tomáškovi do kompa. Recommended by Fnatic. To se mi moc nelíbí, že tady logo je na mý krabici od grafárny. Spíš Traumatic, ty vole. What do we have here? Graphic Setup Guide. Seru, ty vole, tady to. Co to nepotřebuji? Vlastně. Jestli nepoběžíš aspoň 50% rychlejší. Tak jdu na strany. Remove before gaming. Of course. Jsem na trenky. OK. Tady mám los, na který jsem vyhrál v Baidu. Chceš ho tenhle? To jsem jiný, totiž. Musím jít spát. Mně to je hezký lehký, ty vole. Stavu se mi něco sráš. Co tam všechno bude muset dát? Jo, ještě bych mohl kliknout, ty vole. Fuck. Ty můžete vidět Teresku, jak paří country. Tomášovi starým kompu. To je skóre 0,2 ku 10. To ještě dobrý. Ty pavučiny tam, jsem prasec. Čum na čem to drží? Vidíš to? Čroubek tady. A to mi drží grafika. Mě minule vypad a nešla spustit. Zaprášenější jak židovský kemp, tyjo. Ještě je teplá, Tome. Už se do ní než vystydne. Šu na to. Ty vole. Počkej, to bylo 6 pinů. To zapojím, ty vole. To je 8 pinová. Fajn, to fika je jen. Tady je sušoubek. Kolik? Tak. Ty vole, jsem retard. Já vím. Já jsem někdo mi zase už je hodil tu bombu, že jo? A nic mi neřekl. Pošliňte si na můj větrák, který je krásně vysí. Ne, neměla. Hele, ne. Osm. Ok, našel jsem 4 pěn. Já nevím, proč tady mám. Tyhle, proč tam to bylo na 2 6-pinovej? To bylo tam. It was easy. Right? Já to zkusit.
Tak jsem si na to ovladače jdeme přes tak, tunely že... dole. Trochu. Protože je první bomba. Já vám do spodní. Fuck me, to je disgusting. Tak jde na mě, už je na mě. Jsem takový prase ze strany. Fuj. Šelna. A jak v Chánově. Pustu. Počkat, na mě. Co tohle? To nic není. Tady jsou dva zelený piny, ty já nikdy nevím, do kterých patří. Wow, on to hezky svítí. Jede na pitu. Na pitu jede. Tak. Takhle hraje Mafo z Counter-Strike v tomhle rozlišení. A co trošku. Ta webka, vysvětleme to mi tady to, proč dělají takhle debilně. Všichni? To prostě nedrží na tom monitoru, to na tomhle, ty vole. Fakt dělají dementi snad. Prostě jako, nastav to pak, aby to nějak drželo, ty vole, jak má. Pam, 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 pam. Michal Krch, rád bych si tě přidal. Ne! Nikoho na Skype, do prdele. Vlastně tam najednou, ať neví na koho mířit. Držte huby, jsi slyšel kroky. No, teď jenom počkej, až se to nainstaluje. Tak to je zmrdě. To nebouchne, jo. Musím to bouchne. Jsi do toho cípu. Střed nahoru. Aha. Ještě pamatuju. Dej králo. It's pain. It's pain time. Dneska to dětská rola mobilu. Vy jsi to sekalo na stolu. Jsi to nebyl rád, že nám tady na kompu na střední, ty vole. Tak. Zapnu fraps. Nedělá defuse, ninja. Takhle jsem to měl nastavený ty CSKA. Myslím, že to je stejný. To jsem měl nastavený, já tam hodím nějakou tu. Nevím, nenáročnej třeba. Na plnou kus vítá, protože nemůžeme hned. Už to nemusel dohrát, tohle pak ten kompetitiv. Jo, ty jste tady hodinu točil, kde byl kompeťák. Je to trošku jiný, hele. Se učíte ve škole. Ale jako běží to furt stejně, ten counter mi přijde. 130, 120, a... Každé v podstatě někdo. To je skoro stejný. Tam je 15, 20 snímků. Jo, je, přesně tak. Ale tak ono už je to jednou těch counterů. Nesnáším mě určitě. No, to si myslím, že jo. Je to na těch 100, ty vole, jak si myslím, že to je úplně jednako. Teď zkusím Forest, ten mi běžel na 30 frameů. Fakt jako maximálně těch 30 to dalo s tím prcákem, když se měnili. Tak uvidíme, jestli se to zvedlo. Tak máme tady litr snímků, takže v pohodě asi. The following is an in development alpha build. Forever. Wow. 60 frameů, děláš si prdel. Tak to je hodně velký rozdíl teda. A je to smooth, ty vole, úplně hezky, viď? Je to smooth a hlavně Patrik to tady hrál. Okay. Mrdeček nejede dovnitř. Nepotřebuju shadows. Hi. Hi. Zkusím všechno zapnout. A to je jediná věc, kde dělám dřepy, je tady, koukej. Furt jsou 50, tak to je úžasný. To je... Trošku mě se reže neběhá, ale už neběhá. Ty vole, tak to běží hodně dobře. To jsem překvapený. To jsem vůbec nečekal jako. Fajn, takže dvojnásobně rychlejší Forest. To stačí. Tady zkouším Bugsy, který běží v průměru, se to drží na té 30, to můžete vidět 34, že jo, prostě. Já nic neslyším. Jo, ale já tohleto, mně tohle nepřijde jak 1900x1020, já nevím, ty jo. Protože prostě mázlí takový divně. Nastavení, když se kouknete, jak na co to má běžet. Vysoký, velmi vysoký, všechno textury vysoký, to je velmi vysoký. Rendering, anti-aliasing je za play. Stromy, všechno je za play skoro, tyjo. HDR, nevím, jako. Vypadá to na to, jak... Strašně rozčiluje, že to rozlišení prostě nevypadá v hladečko. Ať to běží já klidně na nízký, jo. A aspoň to rozlišení, na co stojí, já nevím. Žijí to vodost líp, jak předtím, jo.
To neříkám, předtím jsem to hrál na nízký s tímhletím. Ale že bych viděl nějaký rozdíl v těch nízkých a v těch vysokých. Mám tady 90. To fakt nevím. No. Já vím, už nemám co jiného zkoušet, tak jako ta grafika, myslím, že to běží dost líp. Ještě hájničku, když tak pak vyzkouším, to teď nešlo, protože jsou servy dole. Ale já jsem spokojený a teď jdem složit tady pánovi počítač. Tak jdem na to. Jdu na to. Jste byli, počkáš, na to zavadíš, nechtít, ty vole. Já chci, aby svítil. Když kola, když vydržíte, tak to končím. Aspoň vám do toho nebudu kecat. Vy kola. No, to serem. Kde seš? Ne, prohrajete. Jo. Jo. Jakože smířená nás tou prohrou, když to zapíná jen. Takhle to patří ven. Vráceně, ne? Nebude větra do tohohle. Kej se dá, tady je nahoru, no. Fakt, jo. Kutil ty. Máš tu vrtačku doma. Co? Nevím, ty vole, je to možný. Myslím, že i tak by byla vybitá, že to je jedno. Když to bude fungovat bez Mafosovy pomoci, kterýmu děkuju, že nám pomohl vybrat vlastně tu grafiku a to by vlastně všechno skládá podle něj. No. Takže mu určitě napište, vy jste potřebovali pomoc, mu bude rád. Cože dostal? Věď Mafos. Myslím, že mě pošle do prdala. To je takový to double AKčko, co s náma hraje na streamu CSK a je pod silou 4 koudice. Vy jste nevěděli. Dáš? Čoklad. To. Ale to by mělo držet. Když tak to přiletu něčím, když jsem se ušoboval. To je dobrý. Ne, počkat, třeba na tom bude určitě na korunka. Jo, to není moc těžký. Je docela lehká. Co teď tam jde? Mechaniku asi, jak to tam bude. Ty vole, vrať mi to zpět, jo, to už jsem se. Vyseká ten batu. Co tam je? Kurva. To je hnus, ty jo. Jedna. Já bych nedal víc za case, ale je zbytečný platit za case. Šrouby. Zlomí se ti péro v kloub. Hrajeme s Tomem. Tohle je pořád hrajeme s Tomem. Tom ale nemá žádný kamarády, takže hraje doma sám. Když ho Terka pustí na country. Co teď? Co takhle ti to stačí, ne? Kádu pařit. Tohle, hadr. Hadrč. Takže mi volá. Patrik. Ti nepřišroubu. Já jsem nepřišroubal z jedné strany jenom zatím, jo. To pak došroubu. Bych zkusit, teď dal tu základovku, no. No, co jiného vlastně. Top quality and stability. Majority. Počkej, jak mu tam zase řeknu, že jsem hroznou prase, jak s tím zacházím. Že to je pravda. Co to nevejde? Takže jsme tam dali základku. Jsme tam dali ramku, kterou Tomáš nenahral. Já to vyndám, asi dám znova. Si pamatuju, jak táta spal ty ramky do toupe. Myslím si, že to prohne, ty vole. Říkal, pane bože, tam nešla, jak to cvaklo. Max Payne nebudu hrát dneska. Bouchlo, ty vole, už nikdy nebudu hrát. Zaprášil se. Tu základu jsme tam asi spali půl hodiny, ty vole. Že jo? Drží to na 4 šroubech, to mělo stačit. No počkej, ty vole, abychom to pak zapojili všechno. Jak je to AMDčko, viď? Yeah. Já tam dám všechno do popisku, 8300 AMD, 8 jádro. To je o něco méně výkonný než to, co mám já, myslím. Já jsem se nad tím rozhodoval. Jdou skoro na stejno. Takže jako, měl bys mít stejnou kvalitu, co já měl předtím na tom. Ten vytráček dáme do prdele asi, co? Necháme ho tam, ty vole. Kurva. Ne, to teplo udělá pasta. Který já jsem tam zase dal 3 prdele a tady stačí takhle málo, ty vole. Tady žádná nebude, protože ji mám na prstech, vole. Ještě to položí na ten, ty vole. Já úplně to pokládám obráceně, on to vezme a položí to na to. A mě, že na jednom ubrusu už to mám a nejde to smejt, ty vole.
Tady to je vždycky jak pucle, tyjo. Tak, máš tam pucák. Easy peasy. Lemon squeezy. No snad to tam dávám, protože to je. Jo, počkej, jeden tam drží. Dobrý. No tak to je vodost naší. Než to piču, něco jsem tam spadá. Piči! To úplně nesnažím spát něco od Jack Mini mrdek. Zalez do toho. Tak, CPU fan je připojený. Jsem toho vždycky nervní. Abych vzal kladivo a máčil do toho. Ale fakt říkám, tohle šlo jednoduše. Teď jsme to dělali hodinu minule. Ty čtyři šrouby, pamatej si to. Přindekám. No jo, to přijde na to. Jo. Jsem říkal, že tenhle dáme do prdele. Ty jdi do prdele, vole. To nedošlo, že... Do píči. Tak už potřebuje ty country, tyjo. Tady je důvod, proč nestavit komp, když máte ptáka na ostru. Takže pro celák, jak jsi říkal, že šel lehce, tak jsme strávili teď půl hodiny tím, že jsme tam spali tenhle ten skurvený. Tady, já nevím, mě přijde, že to tam je úplně debilně dělaný, jak se tam cpe. Už je to všechno skoro zapojený, myslím. Co tam je, ty vole? Ramky, procák, zdroj, je tam všechno. Tak ještě musíme zapojit ten, ale. Hadr, vole. Který nám tady vyklá, což není moc dobrý. Tohle to pičo had, ty vole. Takže jsme vyndali kartu, protože se tam nevešly naše tlustý prsty. Tyhle mi všechno zašroubuje a pak to vyndáme, protože to tam musíme dát znovu a já to tam, tyhle, co s tím? Já to dobře, tak já nevím. Všechno musím silou mi přijde. Nebo jsem tak slabý. Spíš to druhý, jo. Lez tam! Tak a je to. Jestli to bude fungovat ještě tady, jo. Tak to dám zapojit teda. To dobře, tu... Zjistili jsme, že k tomu nemáme ani kabel, samozřejmě. Zavři tu rakev, on tady někde bude, víš, ale já mám ještě dva náhradní díky. Zavři tu rakev, ty vole. Pojď to spustit. Takže pane Tomáši, můžeš říct, co jsme teď právě dělali půl hodiny. Všechno jsme velice precizně a správně zapojili a funguje to, jak vidíte. Kurva. Ne. Tady je pán Mafos. Je tu s námi pan zase. Mafos. Robot jeden zasranej. No, když to řeknu jednoduše, my jsme se teď snažili zapnout kompa asi půl hodiny, což nešlo, na tak hodinu, takže jsme zkoušeli nejdřív piny měnit v grafice, potom měnit saty, potom měnit kabely, až jsme nakonec přišli, že jsme neměli zapojený napájení pro CPUčko. Drž hubou. Já teď koukám na Volgare versus Dignitas a vůbec nevím, proč jsem kurva vsázel na Volgare. No. No, takže teď se nainstaluje komp konečně. Já myslím, že testovat to není nutný, protože to máš teoreticky by měl běžet, tak běží teď ten můj bez tý mý grafiky, no. No. Já vám napíšu, co má vlastně on za sestavu teď v kompu, odkazy na to, co jsme kupovali. A co já mám za grafiku. Já děkuju tady panu Mafose, že nám pomohl. Jak s výběrem, tak i s tím, že se zapoje 8 pin do CPUčka, aby šlo CPUčko. Teda 8 pin do základní desky, aby šlo CPUčko. Ale větrák nám šel od CPUčka, ten zapojený byl. No, čili jsme nemenší. Přišli jsme na tu grafárnu taky, že jo? No, jasný, tu grafiku taky jsme neměli zapojenou. Hele, já, Tomáš, až vyzkouší nějaký hry, tak mi řekne, kolik mu to běží, já to napíšu do popisku, jo. To je pro dnešek všechno. Mějte krásně. Uvidíme se na Sanču, když přijedete do Liberce 22.3. V popisku máte odkaz na událost a já jdu streamovat. Protože už jsem se těšil. Dáme H1, ne? Dáme country a H1. Dáme. Já mám ten smůr, tak už super. Tak jo, tak se mějte. Pozdrav, robote. Bye, I'm glad.